Vrah 9leté Elišky z Klášterce nad Ohří je stále na svobodě. To, že dívenku někdo zabil, dnes prokázala soudní pitva. Kriminalisté celé město obsadili a prověřují stopy, které by je mohly k pachateli dovést. Lidé v Klášterci truchlí. Před školou, kam Eliška chodila, vzniklo pietní místo a celý den tam přibývají svíčky. Víc informací přidá Václav Janata. Vystrašení rodiče se svými dětmi a na každém kroku kriminalisté. Takhle to dnes vypadalo v Klášterci nad Ohří. Pátrací tým, který hledal teprve 9letou Elišku, vystřídali členové severočeské mordparty. Můžu potvrdit, že šlo násilný trestný čin, věci přibírá krajská kriminálka a bude ho vyšetřovat jako vraždu. Tohle zaznělo už přímo v našich včerejších krimisprávách. Od té chvíle bylo jasné, že okolí Klášterce nad Ohří obchází vrah. Určitě může být nebezpečný. Už večer a v noci na dnešek se lidé prostřednictvím sociálních sítí domluvili na pietní akci před kláštereckou základní školou. To můžu dělat, je to dítě, to je neštěstí tohle. Kriminalisté mezi tím pátrali po vrahovi, do noci pracovali na policejní služebně, od rána prohledávali celé město i široké okolí. Zajišťujeme důkazní materiál, vyslýcháme osoby a prověřujeme různé poznatky, které by mohly vést pachateli. Zatím pracují hned s několika verzemi případu. Jedna z nich se týká jiného únosu starého jen několik málo dní. V něm je hlavní podezřelý tento muž. Možná, že má Elišku na svědomí. My jsme tam potkali jednoho chlapa, my jsme radši utíkali a ona tam zůstala. Takže on jí zatáhl do auta a odjel s ní pryč. Ona jako křičela pomoc a my jsme nevěděli to, o co jde, protože my jsme byli už někde dole, ona byla nahoře totiž. Jiné informace zase hovořily o tom, že policie podezřívá někoho úplně jiného, blízkého příbuzného dívenky. Nic z toho ale policie nepotvrdila. Václav Janata, Prima FTV. Práce vyšetřovatelů přímo v Klášterci nad Ohří neustále sledují naše štáby. Právě teď jsme ve spojení s kolegou Jaroslavem Kasnarem. Jardo, dobrý večer. Tak jaké jsou ty nejaktuálnější informace? A mají už policisté nějaké indicie, které je povedou třeba na stopu vrahovi? Dobrý večer, bohužel ne, přestože kriminalisté na celém případu pracují opravdu velmi intenzivně. Podle mých informací vyslýchají desítky osob, a to hlavně z okolí rodiny Elišky, tak tyto osoby figurují v případu jako svědci. Kriminalisté do této chvíle nikoho neobvinili a nikoho ani z vraždy Elišky nepodezřívají. To, že byla skutečně zavražděna, dnes potvrdili výsledky soudní pitvy, které dostali kriminalisté na stůl v průběhu dnešního odpoledne. Dokonce se také objevily informace, že celá ta vražda měla mít sexuální podtext. Tyto informace ale kriminalisté a policisté rozhodně nechtějí komentovat. Když jsem dnes hovořil s vyšetřovatelem, tak ten mi prozradil, že další podrobnější informace k celému tomuto případu by mohly být v průběhu zítřejšího dne. Mezitím tady před školou, kam malá Eliška chodila, vzniklo pietní místo, kde lidé zapalují svíčky, které opravdu velké množství lidé sem chodí celý den. Dnes sem také přišla i babička Elišky. Teď si poslechněte, co nám přímo tady řekla. Elišku už mi nikdo nevrátí, ale kdyby chytli aspoň toho člověka, protože je to něco hrozného přijít o dítě. A já prostě nevím, co mám říct, no. Daleko větší část celého rozhovoru s babičkou Elišky uvidíte v dnešních krimisprávách, kde mimo jiné také uslyšíte i rozhovor s matkou Elišky. To je pro tuto chvíli ode mne vše a já přeji pokud možno klidný večer. Říká Jaroslav Kasnar. Jardo, díky za informace. Rodiče dětí v Klášterci i jeho okolí mají strach. Své potomky doprovázejí na vyučování i zpátky domů. Ředitelé to rodičům doporučili a navíc ve spolupráci s městem požádali policii o hlídky v okolí škol. Máte teďka strach po tom, co se stalo v Klášterci? No, určitě. Ona přestala chodit do družiny, tak se to se stalo, tak teď pro ní chodím. Máte strach po tom, co se vlastně stalo? Samozřejmě, to víte, že jo. I přesto, že to obvykle nedělají, dnes si v Klášterci nad Ohří i okolních městech pro jistotu dojeli vyzvednout své děti před základní školy. Důvod je zřejmý. Tragická smrt 9leté Elišky nenechala klidného snad žádného rodiče v severních Čechách a nejen tam. Ostatně nervozita byla cítit už na včerejším pietním setkání. Mám vnučku. Každý se tady teď v Klášterci bojí. Nikdo to nečekal.
Máte třeba mančata, bojíte se teďka? No to víte, že jo. Snad největší strach mají lidé přímo v Klášterci nad Ohří. Tam dnes jen málo kdo nechal své dítě samotné dojít ze školního vyučování domů. Já bych asi chtěl apelovat touto cestou na rodiče dětí, aby poučili děti, by nenavazovali kontakty s cizími lidmi. Kromě toho si dnes rodiče ve velkém vyzvedávali děti ze školy po celém Ústeckém kraji. Nicméně většina škol je prý dobře připravena. Naše škola je zabezpečená kamerovým systémem a dohlíží vlastně městská policie i na naší školu na hlavní vchod. Policie navíc hlídkuje i v samotném Klášterci. Dokonce se objevily zprávy o tom, že mnoho rodičů volalo kvůli domnělému pohřešování svých dětí na policii. Ve všech případech mělo jít ale jen o několika minutové zdržení dětí, například s kamarády. Policie nakonec takové informace nepotvrdila. Na tísňovou linku jsme nezaznamenali zvýšený počet podobných telefonátů. Všichni věří hlavně v jediné, že policie brzy vraha malé Elišky dopadne. Krajské štáby a Václav Janata, Prima FTV.